Teď bych chtěla, abyste, můžete normálně prostě vykřikovat, přídavní jména, jak si představujete duševně zdravého člověka, že je co? Spokojený. Laskavý. Zdravý? Šťastný. Laskavý. Samostatný. Vyrovnaný. Otevřený. Vědomý. Usměvavý. Naplněný. Pohodový. Naslouchající. Přející. Takže vy si představujete, že duševně vyrovnaný člověk má jenom pozitivní vlastnosti. Za A. A zeptám se za B. Kdo z vás zná někoho, koho by na základě této charakteristiky definoval jako duševně zdravého člověka? Děkuji. A jedna od čeho jsem chtěla dojít je to, že my si většinou představujeme duševně vyrovnaného člověka jako někoho, kdo má konstantní náladu po celý čas, kdo je konstantně spokojen. Forever, 24 hodin denně, probudíš ho ve 3 ráno, protože pláče dítě a on je ohutný. On je usmívavý. Ten člověk se 4 dny nevyspal, 3 měsíce nesouložil, je bez práce. Ale on je vyrovnaný, on je přející. Protože on je duševně zdravý. A chtěla jsem, abyste narazili na to, jaký nesmysly máme v hlavě. V čem je to nebezpečný? Že ty nesmysly, které máme v hlavě, na sebe nárokujeme. To znamená, že abych já sama sebe považovala za duševně zdravou, tak já sama na sebe nárokuju, že musím 24 hodin denně být laskavá, 24 hodin denně být usměvavá, 24 hodin denně být vyrovnaná, 24 hodin denně být... žijete život normálně v téhle realitě, která ve skutečnosti je inferno jako prase.